to, po čem individualita jeden, který se cítí být oddělený od toho všeho, co se zdá, že se děje, opravdu touží. Není nic z tohoto světa, protože tento svět, kterému říkáme realita, je naprosto nereálný. Ale to, po čem to, čemu říkáme já, opravdu touží, je láska. Ten pocit absolutní lásky, absolutního přijetí. A to je to všechno, co se zdá, že se děje. A nic od toho není odděleno. Všechno, co se zdá, že se děje v tomto snovém světě, je láska. To, co to generuje, je láska. Láska samotná. A tak je to vším. Je to vším. Je to všechno, co se zdá, že se děje. Pro nikoho. Nikomu. Nikdo neví, co dělá. To je pouze zdánlivé. Pouze si to hraje na to, že někdo ví, co dělá. Nikdo neví, co dělá. To je láska. Čistá manifestace ducha. Děje se to z lásky. A tak je to všechno. Dobro i zlo. Kristus i Satan. Nejhorší temnoty světa. To všechno je láska. To všechno, co se zdá, že se děje. Jenom touží po přijetí. Toho, jaké to je. Není žádná lepší nebo horší zkušenost. To je pouze v iluzi oddělení pro individualitu, jedince. Být vším. Potom individualita opravdu touží. Propojení se s něčím, s čím nikdy, z čeho nikdy nebyla oddělena. To je pouze sen, pouze snový svět, pouze zdánlivě. Cokoliv se zdá, že se děje, je ono. Cokoliv. Jakákoliv role, jakýkoliv scénář. Není tady nikdo, kdo by to odsuzoval, soudil, hodnotil. Hmm.